Čus, švrýka, dneska už vyvrýkám se z dalšího impulstra v Robloxu s Maky. Čusí. Nevím, kde je Maky. Fialová. Fialová, a tady je Maky. Já jsem žlutý, taky zvláštní. Jo, okay. Nicméně, přidali novou mapu do impulstra, tak jsem si říkal, že proč to sakra neskusit ještě jednou, teda Maky mi dává znovu šanci. Jo. O, a teď jsem ta nová. Dobře. A zároveň upravili teda tady dělání těch tásků, což je super, mně se to strašně líbí, že to je prostě najednou úplně něco jiného, než to bylo. A jako, ta hra je... Tady i tohleto udělaný nově podle mě. Co? Tady ta místnost, je to fialovo-černý. Jako... Ta chodba, hej, jo. Mě ten týpek tam stojí a nemůžu dělat poslední task. Já jako teďko jsem tady týpka viděl, že možná lezl do toho. Do šachty. Šachty. No, jinak tady taky máte prostě tyhle ty úkoly, že to máte... WTF? Už jsem čekala, že jsi umřel. Jako něco uděláš fakt rychle a u něčeho teda, jak to hrajeme poprvé, tak si říkám, sakra, jak se to dělá. No ba, jakože co máš dělat? Jako fakt musím říct, že ty tásky se tady dělají opravdu dobře, jsou jako fakt zajímavý teda musím říct. Nicméně lidi, ale samozřejmě pokud se vám bude líbit, chcete dalšího impostra tady smaky, tak určitě hoďte like a když tady bude, dejme tomu nějakých prostě 1000 lajků, tak to bude fakt paráda, natočíme pokračování. Je vidět, že impostr se vám líbí v našem podání, no jsem zhravě, jestli dneska Maky na mě zabije. Zabije? No. Takže jsi jako, že ten, co zabijí? Já ne. Právě jako říkám, že jestli ty mě dneska zabiješ třeba. Ne. A teď jestli jsem Makinu... Hej, jak se mám dostat k tamhle tomu? Cože? Já tady mám úkol. A nevím, jak se tam mám dostat, protože některé dveře nejdou otevřít. Ty dveře nejdou otevřít. Jo, oni se otvírají takhle. Ježišmarja, tady byl nějaký laser, který mě sjel od zhora až dolů. Já vím, co to je dekontaminační místnost. Jo. No nicméně, hele, já už mám teda poslední věc. Já udělám taky teďka poslední, teda až se tam dostanu. Já se to celkem rád jako zvědavej. Ty dveře jsou hustý. Víš? Teda ty místnosti, jak vlastně neklikáš už na ty dveře, ale sakra. Ale klikáš na ty... Jak to říct, to tlačítko, nebo? Chápu. O, pozor! Tak já jsem nikoho neviděla. Mrtvé tělo nalezeno, je to teda modrej a můžeme se podat teda na chat. Protože, kde? Lukman, a mě, že to jsou amíci, nebo takhle prostě lidi, kteří tady mluví v angličtině. I saw brown kill, takže hnědýho teda prej slyšel, jo, já viděl. No jasný, ale to vždycky hned takový to, to je ten hnědej, ale sám to třeba je. Oh. Já budu dávat skip, protože já fakt nevím. Já dám toho hnědýho taky, díky to jedno, aspoň nás tam bude míň. Já jsem nikoho neviděla. Já taky ne, já jsem viděl akorát maximálně toho... I když počkej, já předtím vlastně viděl toho hnědýho, jak chce zalézt do té šachty. No ty jsi něco říkal, ale... No. Ale jakože furt u ní byl a jakože takový to, počkám si, než jako tam jako budu moc jít. Mm. No tak počkej, tak to se na to reálně zvědavý, jako jestli to teda je on nebo ne. Aha, El Arañano Lomato. Jo! Byl to on. To paráda. Tak ještě jeden. Ne. On byl jenom jeden? Byl jenom jeden. Aha. Vyhráli jsme. Už to bylo easy. Mě chyběl poslední úkol. Nevadí. Nicméně, když jsme vyhráli, tak teda zároveň jsme teda získali i nějaký coiny, protože se nově teda přidali coiny, zároveň tady i nějaký event ohledně Halloweenu. Že získáš nějaký jako za nějaký candies, tak si můžeš dát na sebe nějaký jako různý věci, dokonce jo. Dokonce i peti tady jsou halloweenský, ooo. A tak to je docela cool. A právě přidali i pety, který si můžete kupovat za 100 kreditů, já si dám nuba. Já chci mít nuba. Uvidíš, Maky, potom jak se mnou bude chodit nubák. To bude zajímavý, když obsá to. OK. Tak jo, jdem na to. Já jsem hlavně zvědavý, jestli fakt ta Makina dneska bude impostor. Já bych řekla, že ne. Proč myslíš, že ne? Protože nejsem. A to mi říkáš jako jen tak? Počkej, no. Kde mám toho nuba? Jak to, že se mi ne... Já ho mám. Ty zmetku, kde ho máš? Za sebou, ne. Já vím, kde seš. Jaká, že jsi z barva? Fialová. Jo, tak ty už tady nejsteš, aha. Nevadí. Tak. Okej. To tady hnědej šel za mnou, ale nevím.
Nejvíc, co asi mi dělá zatím nejdíl, jakože je problém, co mi trvá jako dlouho, tak jsou ty čer... Ježišmena, co mám dělat tady? Co máš dělat? Jako překlikat všechno na červený. Jo. Modrej. Šel okolo mě. Takový ty tyčky, jak musíš dát nahoru. Jo, ty jsou takový, no, mech, co si budem. Ale... Vlastně je to tak hrozný. Takový divný, jak... Ježiši. Co se děje? Zničili ten, nebo to... O, modrý jde odtamtuď. Odkuď? Modrý odtamtuď čel. Tady já je... právě nevím, kde se to děje. No, tady... Tělo. Ale řekla bych, že to bude ten modrý, protože modrý odtamtuď čel. Aha. Modrý odtamtuď čel a najednou, jakože se to spustilo a modrý šel odtamtuď a my jsme tam přišli s červeným, myslím, že, nebo s oranžovým a byl mrtvej. It other blue. Počkejte, že jsou dva modrý, jo. Jeden tmavě modrý, jeden světle modrý. Tak asi si myslím, že to byl spíš celý ten modrý, ale... Jaký? Světlý nebo tmavý? Já nevím, co je podle tebe světlý a co je podle... Je to to 2-6, boy, funny bunny, podle funny mě. Bunny. Funny bunny. Nevím, šel prostě odtamtud, ten modrý. Já nevím. Tenhle ten. Proč voutujou tu super ninju? Jak já to mám vědět? Dej toho funny bunny. Nestihnul jsem. Pardon. Hned, Makanda, že to je. Jako vážně. No, okej. Okay. Tak jo, pokračujem dál. Ten tmavě modrý to byl. Tak nechce si na ní dávat, budem dávat pozor, jo? Ten je takový víc modrý prostě. Víc modrý. Jak ti to mám říct. Víc modrý. Víc modrý. Mně se fakt líbí, jak děláš ty tásky, jako, jak to vypadá, že prostě fakt tě to soustředí jenom na ten task, na ten úkol a pak jako můžeš s tím manipulovat a podobně, víš co, že to je fakt hezký. No jasný. Víc modrý to byl. Fakt je to podobný jak v tom Among Us prostě. Já nevím, já to nehrál. Nevadí. Takže to ti neřeknu, jestli to je stejný. Chápu. Nebo podobný, nebo prostě chápeme se. WTF? Týpek, dávám tmavě modrýho. Maki ten crazy. No. Ten úplně teďko tady zalejzal do tý do šachty. Jo? Jo. Teď dáme říct toho oranžovýho a pak dáme modrýho tmavě. Nebo ten no, počkej, ne oranžovej, ten nahoře ne, ten Topman 6, to je ty neumíš ale říkat barvy. Ten Topman. No smula. Aha. Ty neumíš barvu? Dáš buď oranžová nebo hnědo-oranžová. Chápu. Aha, no tak to bylo ten nahoře, no. Chyba jeli to. Já jsem to blbě odhlasoval. Příště dáváme tmavě toho modrýho tohodleto. Dobře, ale já jsem viděl to Topmana ještě. No super, ale ty mě teďka nezajímá. Tebe taky poslouchat někdy, to je špatný. Já jako nevím, proč to tak jako dělal, ale fakt úplně jsem viděl, jako že zalejzal do té šachty a v tu chvíli se to zastavil. A já že aha. Aha, tak se nauč barvy! Pardon, no. Ježíš, zavřeli si dveře. Bože. Oh, no, se to podělal. Jo, jako vždycky. Co se nás podělalo? Se zničili to. Zelený tam se mnou běží. Já to jdu opravit. Já běžím taky tam za váma, no. Jo, tmavě modrej! Jsem mrtvá. Aha. Vylezl ze šachty, že jo? Dobře, no, tak modrý oberem, no. Instantně, jako modrý. No to všichni teď na 100% nahlásej, no. No, je to blue, no, tak jo. Instantně hlasujeme pro blue. Proč tam píše 3? Nevím. Nechápu trošku, ale dobře. A byl to imposter. Ano, ještě aby ne, kdyby tu makinu nezabil, že jo? A ten druhej to bude ten Topman. Jak nezabil? Já to věděla už od začátku.
Já se na to topmana musím dát pozor, já za ním nechci chodit. Počkej, tak já za ním budu chodit. Jo, jde za tebou, jinak v pohodě. Ne, jde od tebe. A jdu pryč. Mám ti to říkat, pokud ho uvidím? Jo. Čeká. Ty seš ten vrah! Ty kráso. Ale tentokrát jsem ti v ničem nelhal. Já se totiž neptala. No, právě. Ah. Musím to svádět. Co? Ale on tě viděl. Myslíš? Jo. Ten tvoje, a máš ten tvůj oranžovej. Schválně, počkej. Venda, viděl jsem. Aha. Děl tebe. On tam čekal... Máš smůlu. Kurňa! Kde on čekal zatím za rohem. Sakra! Tak mě zabili lidi, nevadí, no. Ale dobrý, hlavně, že jsem si dal jeden kill. Já jsem celou dobu čekal jenom. Teda vlastně, já jsem si dal předtím jeden kill. No nevadí. Oh, ježbádej, furt přepínám zvuk. Boha lidi. Divný. No nevadí. OK. Já bych si chtěl dát ještě jednu hru, ale s tím, že prostě abych měl právě jako toho peta. Oh, už mám peta! Ale, jak za náma chodí? No, já ho mám celou dobu. Já ne právě, já si to užívám. Okej. Okay. A nevím, kolik mám teďko kreditu, 17, okej. Okay. Ne, mě se hrozně líbí taky to, tohoto. Ale k tobě se to moc nehodí, jak jsi žlutej. On jako s tebou splývá. No, nevadí. Dobrý, tak jo. Máme teď teda asi poslední hru, bych to viděl na to. A jo, uvidíme, jak tohle to dopadne. Já si myslím, že tentokrát bude mít zase tu novou mapu, ne? Ne, to je ta stará. Nevadí. Ona tady nějaká nová? Dík, jsem ti to říkal. A my jsme ji už měli? Aha. No tak to bylo to jiný. No, jak jsi říkala, že to něco takového... Růžovej! Růžovej! Je to růžovej? Růžovej! Jo! Maky, utíky, on běží za mnou! Já chci dát emergency meeting a furt to nejde. Růžovej! Počkej, dej mi chvilku. Dělej! No. Růžovej! Růžovej. Pink. OK, tak jo. Instantně růžovej. Jo, má 5 hlasů. Nice. Jak se píše anglicky šachta? Nevím. Taky nevím. Roura, nevím. Roura. Nevadí. Tak co? Maky? Vždyť je růžovej les do toho. Maky? Vždyť je růžovej tam les. Bez srandy, Vašku, teďka ti přísám, růžovej les do té roury. Tak jestli je možný, že to jenom zkoušej. Když on se tam skrčil. No to je divný. Počkej, ale ono se dá skrčit. No dá, no, ale... Tak proč tam kurňa les? Nevím. Jeho smrt. Jeho blbost, viď? Task complete. Jsem mrtvá. To fakt? Jo. Ale neřekneš mi, kdo to byl. Tak jo. Ne, neříkej. Neřeknu ti to. Dead body discovered. Schále, to jsem zvědavý teda, jakože. Aha. No. Prej modrej. Lukáško. A já budu věřit teda Lukmatovi, jo? Já nevím, viděla jsem tam dva. Jako u sebe. Jeden mě napráskal a druhý utíkal pryč, tak nevím. Tak kdyby ti to tam aspoň napsali, jako kdo tě zabil. Kdo tě zabil, viď? No jasný. A ti jenom napíšou, že kdo tě našel. Ale tak uvidíme, jestli to bude on nebo ne, schválně. Já teďka jako jak už Luke Matěj našiši. Už je úplně naštvanej, ne? Ježišmarja. Schválně. No jo, byl to on. A ještě jeden schází. No, to si musím. Tak já jdu to. Chápeš to, proč ten růžový lezl do té roury, ale? Nevím, proč tam lezl, no.
Nevím, je-li to, že to, že takhle zbytečně umřel. Jinak zase nemám peta, jo, pro info. Já teďka taky ne, jak jsem mrtvá. Já právě ještě mrtvej nejsem. Mám dělat ty tasky, já je dělat nebudu, já jdu číhat, kdo to bude. Maky číhá. No, ježi, zase tady měním zvuk lidi. Tady je jich nějak extra hodně. Kurňa. Jo, to je ten task, co mi hrozně líbí, že tady můžete takhle dávat tyhle ty křížky na jednu stranu a očka na druhou stranu. To se mi hrozně líbí. Sabotáž. A už mám peta. Sabotáž, kdo odsaď poleze? Já tam k té sabotáži jdu do to opravit. Jinak by the way tu sabotáž, Maki, ty ji děláš na dálku. Jo, no předtím on odtam tuď i les. No jasně, ty to klikneš a na dálku to odklikneš, aby to tam bylo, víš? Mm-hmm. Aby tam právě všichni šli, aby třeba jako náhodou, když je někdo kolem tebe, tak ho bys mohla kuchnout. Jasný. Víš? Ale právě jeden, právě minule, tak on odtam tu čel, byl to on i. Jasně, někdo tady voutuje pro toho topmana, já jsem taky napsal jako, že otazník proč, jako co se děje. Myslím, že dáme asi skip. Protože nevím jako co, co reálně tak ho dej. No, skip. Jsem napsal. Snad to teda odvoutujou, protože... Nevím, to přišlo teda úplně totálně zbytečný, když někdo to tam hodil a ani nic nenapíše, tak trošku jako nechápu, no. Předtím to byl růžovej. Byl to růžovej. Jo. OK. Takže stále jeden teda ještě tady teda chybí. Kdo to může být, lidi? Václave, seš to ty? Ne, to dokud to nejsem, já to ti klidně řeknu. Odpřísáhnu ti to na naše... Nevím na co, na naše borčata. Okej. Okay. Já jdu dělat ty tásky. Ale no. Hnědej zase čeká na to, na... teda Hnědej je u toho tlačítka. Je jo. Víš o tom, ale že ty to můžeš stisknout jenom jednou. No jasný. Protože když to chceš stisknout po druhý, tak už ti to nejde. Červený, kam běžíš? Ty běžíš za Hnědým, co? Zelený je v pohodě, ten jenom obíhal. Tak tohleto, na druhou stranu, ID, dobře. Ještě dva questy, dva tásky a mám hotovo úplně všechno. Tady. Červený tady se zastavil divně. Uploadem to, nebo já nevím, stáhnem to, nebo něco stejně jako děje. A ještě musím resetovat reaktor, myslím, že tohle jsem ještě nedělal s tím tady reaktorem. Tady běhají strašně divně. Jo? Jo. Ten oranžový s hnědým. Běhek dementi dva za sebou furt. Dobrý, hlavičky, ne, zelený za mnou nejde, dobrý. Červený je sám. Červený sám? Fakt jako nevím, kdo by to mohl být teďko. Ale když jsem ve zdi, tak všechny vidím. To je docela ochcávka. Jo, tak vím, kdo to je. Kdo? Aha. Takže Maki viděla někoho zabíjet. Koho jste předtím dávali? Dobmana chtěl dát. O. Měl dobrý čich. Orange, he was near dead body. Tak jo. Tak tam hodím, že to bana, protože on to se napsal, že to byl prostě oranžovej. Tak, schválně. Zelený ho našel a tenhle ten ho kuchnul. Se tam takhle jako svalil ksichtem na stůl. A na židle, jak bych to měla popsat. To bane boha, voltuj. Ale vím, že takováhle přesně poloha je v Outlastu. Co? Jak ten týpek volizuje zať. Ale tady to bylo na tom, na jakoby stůl a židle, no. Je to on. Paráda. Tak jo, tohle to bychom tím pádem měli. A aspoň jsme vyhráli, nebo aspoň já jsem vyhrál teda, no, co si budem. A tady to dneska lidi ukončíme, doufám, se videjko líbilo, pokud hodíte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus. Čus.